Televize Film Pro. Zprávy z vašeho kraje. Městská knihovna v Klatovech připravuje program také pro děti. Po delší pauze, kterou zapříčinila vládní opatření, se opět uskutečnilo tvoření. Společenský sál knihovny se proměnil ve výtvarnou dílnu. Bylo možné si zhotovit rozličné dekorace. Městská knihovna Klatovy si připravila pro všechny nadšené umělce sobotní tvoření. S našimi osvědčenými lektorkami jste si mohli vyzkoušet různé techniky. Natálka Vítovcová si připravila oblíbené tvoření z korálků a gelové svíčky. Tvoření se dřevem jste si mohli vyzkoušet s paní Dášou Zelenou. Fimotechniku představila naše oblíbená lektorka Pavla Škupová. Podzimní dekorace jste si mohli vytvořit spolu s Martinou Rajzerovou. Pracovalo se i v prostoru před oddělením pro děti a mládež. Městská knihovna připravila tvoření ze šišek, kdy za pomocí tavné pistole jste si mohli vyrobit šišku ozdobenou pomocí vánočních dekorací nebo z ní udělat covičku netopíra. Dále bylo oblíbené plackování, kde jsme tvořili placky, magnetky a zrcátka. Tak a už máš rozmyšlený, co a jak? Která bude magnetka? Tady to bude magnetka. Tato sobotní akce byla poprvé po dlouhé době, vlastně po době lockdownu, jedna z prvních, kterou se nám povedlo uspořádat pro všechny nadšené výtvarníky, umělce a všechny ty, co rádi tvoří. Pokud situace dovolí, budeme moc rádi, když se s námi setkáte opět na jaře. V současné době je v knihovně běžný provoz a tak si děti mohou chodit půjčovat knihy ve standardní otevírací době. Od 9 do 17 hodin v pondělí, v úterý od 13 do 17 hodin a ve čtvrtek od 13 do 17 hodin. V pátek je dětské oddělení otevřeno od 9 do 16 hodin. Těšíme se na všechny naše malé i velké čtenáře. Chcete vidět více? Zprávy od Plzně jihu až po Šumu. Bez bulváru a politiky. Jsme tam, kde se děje něco zajímavého. Všem divákům televize Film Pro přeji hlavně krásný a spokojený život. Vysíláme 24 hodin denně a to i na internetu. Jsme vaše televize Film Pro. Já bych chtěl všechny diváky a především divačky pozdravit a... To je všechno.